Dobrý den, chcete bydlet kousek za hranicí Prahy a přitom užívat si přírodu? Procházkou dojít do Průhonického parku nebo si vzít košík a jít na houby? Pokud jste si aspoň odpověděli jednou ano, je toto video pro vás. Pokud budete chtít získat nějaké další bližší informace, neváhejte a kontaktujte mě. Domluvíme se a pojedeme se na dům podívat. Mějte se moc hezky.